Neviděli jsme se mnoho let, ale díky sociálním sítím o sobě víme, i když teda obě sociální sítě moc nemusíme. Sleduji ale její kroky, zážitky, pracovní příležitosti, zkrátka všechno, co patří k životu. Jednou věcí mě ale překvapila, že začala psát knihy. Teda není jediná herečka, která se tomu věnuje, pochopitelně. Ona ale nepíše o sobě, nýbrž o někom a pro někoho, tedy konkrétně pro děti. Co jí k tomu vedlo, když už měla větší děti? Překvapil jí úspěch té první knihy? A nezanedbává díky psaní prkna, která znamenají svět? Tak to je jen něco málo z dotazů, které mám na dnešního mého hosta připraveného. Je to herečka a spisovatelka Monika Zoubková. Ahoj. Ahoj. Hezké dopoledne. Chtěla jsem se zeptat, jestli na tebe někdo pokřikoval Zoubková víla. No jo. Pořád. Taky vlastně, když už si zmínila tu knížku, tak mi řekla, já ti o tom napíšu, když už to jsem. O Zoubkové víle. O Zoubkové víle. To je pravda, bude to určitě námět na tvou třetí knihu. Ano, já si myslím, že možná jo. Ale mě to totiž mnohdy nebylo příjemné, protože na mě pokřikovali zase Adéla, ještě nevečeřela. No jo, tak ale Zoubková víla je taková víla, to vlastně není nic špatného. Řekla, já napíšu, protože jediná vím, jak to doopravdy je. A měli jste pravdu to doma, o Zoubkové víle? Hráli jste si jo, na Zoubkovou vílu? Hlavně se svýma dětma. Jako moji rodiče nevím, jestli za nás to tak bylo. Ale ty máš nějaké stomatologii doma, myslím, že. Můj dědeček byl stomatolog, dentista. Jak se říkalo, rodiče jsou lékaři a s dětma jsme tuhle hru na Zoubkovou vílu hráli. Akorát kolikrát jsem zapomněla, že to vytáhnout pod toho polštáře, ale když už k tomu došlo, tak jsem tam chystala dárky. Byl tam nějaký dáreček? Dárečky, no. Čím byli starší, tím víc jsem zjišťovala, že chtějí penízky. Chytré děti. Má Monika Zoubková, která je mým dnešním hostem. Herečka Monika Zoubková, ta z Ordinace v Růžové zahradě. Vadí ti to, když tě takhle lidé vnímají? Já myslím, že ne. Ona to byla taková moje první velká příležitost a díky tomu se mi nabalilo spoustu další práce, takže ne. A jak to opakují, tak mají lidé možná pocit, že jsi tam pořád. Je to tak, zrovna teďka jsem koukala, že se to znovu vysílá a je to hrozně zvláštní na sebe koukat, jak jsem byla vyžehlená, jak to bylo úplně takový nynaný. Jak jsi byla mladá. Ty jsi tam stejně jako spoustu lidí vlastně nezůstala na pořád, ale vrátila ses tam. To je takový ten seriál, který to dovoluje. Pokud tě tedy scenáristé neusmrtí nějakým způsobem, tak se tam můžeš vrátit. Pamatuješ si vůbec, proč jsi odešla nebo jak jsi odešla? Já jsem odcházela hlavně z toho důvodu, že jsem chtěla druhý dítě a věděla jsem, že... Aha, tak to bylo po dohodě. Po dohodě. Že dohodli jsme se, že bych chtěla přerušit určitě, že bych chtěla se věnovat rodině. A oni tě někam poslali? Jako myslím v tom ději té ordinace, nepamatuješ tehdy se to? Mě vlastně to tak nějak jako spíš vyšumělo, že jsem tak nějak vlastně už si to nepamatuju. Možná tím, že se to opakuje, tak se podívám, proč jsem tenkrát odešla. Ale o to víc ten návrat byl vlastně spojený nějak s nějakým druhým manželstvím. Já mám pocit, že jsem odešla do jiného města, jenom někam. A jaké bylo tehdy vůbec to rozhodování vstoupit do nekonečného seriálu? To spoustu lidí hodně zvažuje. Nečte, to je tak dávno, že tehdy, no je to vlastně asi, já to počítám podle dcery, která tenkrát měla asi půl roku a její 16,5, takže před těmi 16 lety jsem to vnímala jako skvělou příležitost se něco naučit. A ty jsi do toho vstoupila, když jí bylo půl roku. Takže to rozhodování ale muselo být vážné. No to bylo samozřejmě, ale já jsem měla zázemí nějaký, věděla jsem, že je to možný s mýma rodičema to skloubit nějak, kteří říkali, že by kdykoliv, když bude potřeba, tak zastoupí. A hlavně nám tenkrát v té ordinaci nás tam bylo víc, co měli miminka, vlastně Markéta Plánková, Kristýna Badinková, tak tam jsme měli vlastně ty malí děti a měli jsme tam chůvičku, byla tam jedna místnost, kde se plácali ty malí děti a my v těch pauzách jsme tam chodili za nima. Mimochodem, kdy to děti vůbec začaly vnímat, že jsi slavná maminka? Já vůbec nevím, jestli to vnímají doteď. I teď. Vlastně vůbec oni tím, že v tom jsou od malička, že jsem nějak, že mě lidi zdraví, jsem tam, že mě někdo pozná, tak to beru jako součást jako normálního běžného života. Přeci jen, ale tehdy tě asi ta popularita musela trochu překvapit. Na mě působí, že jsi takový introvertní princeznovský typ. Tak bylo ti to příjemné? Čekala jsi to? Ten nápor médií, rozhovorů a všeho možného. Bylo toho moc vlastně. Já jsem člověk, který se spíš schovává a skrývá, takže jsem si nasazovala čepice a někdy jsem se zapírala. Říkala jsem, že to nejsem já, že to je moje sestra. Jí budu pozdravovat. Jsi měla takový fígl. A ano. Jak se na to vlastně tvářila tvá rodina lékařská? Někdy jsem volala opravdu tátovi a mámě, jestli by mi poradili s nějakou výslovností a co to vlastně o čem mluvím, aby mi to trošku jako rozklíčovali. Ty jsi vlastně používala hodně těch cizích latinských anatomických slov. No jo, tam toho bylo. Někdy ty operace a vůbec to konstatování té nemoci celý. Měla jsi na to nějaký fígl, jak se to učit?
No, nespomněj, učila jsem se to dlouho dopředu. Ale nějaký mnohotechnický pomůcky si neměla k tomu slovům zvláštním. Někdy jsem si to rozklíčovala tak, že každý začátek toho slova něco znamenalo samozřejmě, jo. Ale pak se to, jak se to muselo říct vlastně poměrně rychle a jakoby s vědomím, že vím, o čem mluvím, tak už se to tak zautomatizovalo a některé pojmy, tím, že jsem byla na ortopedii, tak byly vlastně, se pak opakovaly. Takže co jsem se naučila na začátku, pak jsem používala už jako mistr. Dobře, rodina tě tedy podporovala. A radila. Ale jak na to reagovala? Jako na vlastně seriál z lékařského prostředí, protože většinou ty doktoři se tomu smějí a říkají, no jo, vy si tam točíte, ty háha. Takhle to v realitě není. No, smáli se, samozřejmě říkali, takhle to, Moničko, takhle to opravdu neprobíhá, takhle se to nedělá. Ale my víme, že je to seriál, takže vlastně oni to tak jako brali opravdu, že je to úsměvný a byli rádi, že aspoň tímhle způsobem někdo z jejich dětí, tří, se věnuje lékařství. A ty bys to opravdu nechtěla nikdy dělat, nikdy tě to v dětství nenapadlo, když přece jenom všech vyrůstá v tom lékařském prostředí nebo v jakémkoliv, i tvoje děti vyrůstají v tom hereckém nebo divadelním prostředí, tak tě to nikdy k tomu netáhlo? No, vlastně uvažovala jsem o tom léta, i na gymplu, já jsem byla na přírodovědné větvi a maturovala jsem z fyziky, z biologie a vlastně celou tu dobu jsem se připravovala na medicínu, ale vždycky jsem věděla, že to není to úplně, co bych chtěla dělat, ale byla jsem k tomu vedena a vlastně moji rodiče ve mně jediné viděli tu možnost, že se dobře učím, že jsem zodpovědná, že mám prostě ty předpoklady pro to studium i empatii nějakou k těm pacientům, že bych měla. Takže vlastně jsem k tomu byla vedená a nebylo možnost možná uhnout, vlastně říct to ne. No ale a to si nakonec řekla. Nakonec jo, protože ten tlak, ten vnitřní pocit byl tak strašně silný, že to dělat vlastně nechci, že jsem jednoho dne je svolala a řekla jsem, já to dělat nechci. Celou rodinu. Mámu, tátu. Sourozenci, ty přišli až posléze. Ale vlastně jsem zabodla takhle, jsem nebyla ani schopná říct, že co chci dělat. Já jsem věděla, co chci, ale bála jsem se to říct, protože to bylo něco tak neuvěřitelného v té naší lékařské vědecké jako rodině, že jsem zabodla takhle prst a ukázala jsem, tohle chci. A oni na to koukali, říkali, prostě, jako, že jsi to napsala na papírek? Ne, to byly takový ty archy dřív těch vysokých škol, kam se dá jít. A to byly takový jako velký noviny, tak jsem takhle do toho zapíchla. Jsi to ani neřekla na hlas. Nebyla jsem vůbec schopná jim to vlastně nějak sdělit, jako že je to tohle. Tak něco úplně vzdáleného. A to jejich reakce byla jaká? No chvilku mlčeli dlouhou chvíli a pak říkali, tak to můžeš zkusit. Ale asi tě moc nevěřili. Nevěřili tomu, ale na druhou stranu vlastně byli to oni, kdo řekli, tak jestli to opravdu chci zkusit, tak bys měla mít přípravu. Do téhle chvíli si nic nedělala a jestli o tom nic nevíš, tak si to pojď zkoušet. Takže vlastně zavolali do Opavského divadla, sehnali mi opravdu jako paní herečku a já jsem dojížděla do Opavy, asi to je 25 km od Krnova a dojížděla jsem každý týden možná jednou dvakrát na přípravu prostě paní Jeně Paroulkové, což je maminka Vendulky Křížové. Aha. A ta mě připravila a vlastně ukázala mi, co to vlastně o co jde. V blízkých setkáních si povídáme s herečkou a spisovatelkou Monikou Zoukovou. Tu spisovatelku se teď právě schválně vypíchla, protože si budeme povídat o tvé knize. Co ti k ní vlastně vedlo? Určitě to byly tvoje děti, i když už mi přijde, že byly trošku odrostlejší, ale možná ten prapůvod úplně asi byl právě pro ně, cílit přímo na ně? Bylo to kvůli ním, určitě oni byli takový ty spouštěči toho mého psaní. A je fakt, že musím říct, že jsem jako odmala vlastně furt něco psala. Že jsem si psala deník třeba už nějak, já jsem koukala asi v 10 letech, jsem si založila deník a vedla jsem ho asi 4 roky a je tam všechno možné, co jsem zažila a svoje zážitky. Vlastně nějak jsem k tomu psaní tíhla, ale nikdy jsem se tomu jako nevěnovala. A i s dětma, protože my jsme hodně četli a mě bavilo, bavilo mě hrozně pro ně číst a říkala jsem si, kdyby jsme tak měli něco svýho. A tak jsme si začali vyprávět spolu nějaký příběhy o strašidlech, protože strach to je takové dětské téma, nejen dětské, že jo? A tak jsme si bavili o strašidlech a vlastně z toho vzniklo nějaký už kontinuální povídání, že děti říkali, jo, a jak jsi říkala o tom strašidle, tak pojď nám to ještě dopovídat. A vlastně takhle vznikaly takové jako náměty, motivy, které jsem pak vlastně teprve dávala dokupy a vznikla z toho knížka. To si člověk na sebe, ale už je veliký byč. Já jsem zažila něco podobného, kdy mě potom právě nutili děti vyprávět každý den pokračování toho, co bylo včera, což já už jsem v tu chvíli samozřejmě dávno zapomněla. A vlastně to pořád mělo jít někam dál a dál. Já už jsem zase tak velkou fantazii neměla, což ty tedy jo.
No, asi jo, nebo bavilo mě to nebo hrozně. Nebo něco, co vymysleli i ty holčičky právě tvoje? Určitě k těm strašidlům jako měli na to výrazný podíl, jak fungují nebo jak vypadají, měli i nápady nějaký výtvarný, protože starší dcera studuje výtvarku, mm-hmm. vlastně holárku, tak ta třeba k té první verzi, kterou já jsem měla vyloženě jenom pro ně, tak vlastně to ilustrovali obě. Takže oni udělali takový předobraz, jak by mohly vypadat. Jo? A já jsem k tomu přidávala ty vlastnosti, co by tak jako vlastně to strašidlo mohlo dělat, čím by bylo divné, zajímavé, čím by bylo strašidelné třeba. A proč to neilustrovali? No, to je otázka. Když jsem vlastně knížku vzala do nakladatelství, tak tam bylo rezolutní a jasné ne. Mm-hmm. Protože já jsem chtěla dělat knížku vlastně s tou starší dcerou, která k tomu udělala nějaký fakt moc krásné věci. Oni říkali, že to je vlastně něco, co oni jako neumí, že na to nemají páku ve chvíli, kdyby náhodou to nešlo. Teď tomu nerozumím. Kdyby vlastně třeba nestíhala odevzdávat obrázky, vlastně, protože oni mají nějaký časový horizont. A tím, že je to dítě? A tím, že je to dítě, rozumím. Vlastně. Mm-hmm. Já jsem říkala, že je to škoda. A já myslím, že spolu tu knížku jednoho dne uděláme. I když mi říkala, mami, já dětskou knížku dělat nechci. Přešel tu se na něco většího, dospěláckého, protože dětské téma není moje téma. A jaký má teda ona téma? Já myslím, že říkala, ať zkusím nějaký povídky. No tak já zase ještě se do toho úplně jako nevidím a úplně se do toho necpu, protože mě v tom dětským naopak je hrozně dobře, tak uvidím jednou. Ty jsi ale psala i básně, což je poměrně náročná věc. A někdy ve 20 letech si je údajně nechávala v knížku bez tvíhací. Někdo jako přečte, tak jako položené, bez jména a zmizeli? Nebo tam leží dodnes? Zmizeli. Vždycky. Já jsem tak jako pokoutně šla sem do nějakého knihkupectví, většinou menšího, jako do Luxoru jsem si neodvážela, jo. Tam by mi to třeba někdo stopil rovnou z těch lidí, ale takhle v těch malých jsem si říkala, tady by si toho někdo mohl všimnout. Tak jsem to tak jako vložila, jeden, dva výtisky, druhý den jsem se šla podívat, jestli to zmizelo a zmizelo, tak jsem tam tak přidávala další a další. A vlastně by mě zajímalo, jestli to někdo třeba jako má, kdo by mi řekl, ano, já to mám. Protože... Ale máš jako ten originál aspoň, jako mám, víš, co jsi tam napsala? Mám. Jsou to takové jako básničky o nějakém krachu v lásce a já jsem toho byla tehdy plná, bylo mi 20 a vlastně jsem psala, padalo to ze mě nějaký, vlastně to bylo takový jedno z těch možná prvních takových odvážných gest, že jsem si to vytiskla a takhle jsem to někomu podsouvala. To určitě. Tvé knihy tedy četly tvé děti jako první? Jsou to první kritici? Četla, jo, přečítala jsem jim to a byli první kritici, když se jim něco nezdálo, tak měli docela trefné připomínky, tak jsem je zapracovávala. Ale... A to jsme teďko u té první knihy, nebo už u té druhé? U té první. U té druhou vlastně, to už oni byli velký, takže vlastně já jsem jim to trošku nutila, to čtení. Kolikářky, mami, prosím tě, tak jenom kousek. My jsme radši nějakou detektivku. Opravdu to tak bylo. Ale u té první na to měli hodně velký vliv a tu druhou už vlastně to je trochu míjelo obě. A pojďme si říct, jak se jmenovala. Fleck, Brok? Brok, Fleck a Strašidla. A Strašidla. To byla ta první. A i když jsem nechtěla udělat pokračování, tak pak jsem si říkala, že to je že je to tak vlastně hezký, že mi je v tom dobře a že už to jako znám, už v tom umím chodit. Takže udělám pokračování a to druhé se jmenuje Putování za minísky. Herečka a spisovatelka Monika Zoubková je mým dnešním hostem. Její druhá kniha se jmenuje Putování za minísky a o té si právě povídáme. A ty si ji nedávno pokřtila. A těch kmotrů oproti tomu prvnímu křtu, respektive křtu první knihy, bylo mnohem, mnohem víc. A to mi řekni, to souvislost, spojitost mezi těmi lidmi, řekni nám, kdo tam byl. A jestli každý má nějakou souvislost s tou knihou nebo s tebou, jestli je to nějaké strašidílko nebo tak. Tak musím říct, že ta první knížka Brok, Fleck a Strašidla měla právě za kmotru Ivu Janžurovou a to bylo moje vysněné. To jsem říkala, jestli já bych někoho chtěla, tak Ivu Janžurovou, která vlastně, jsem se s ní kdysi potkala, když ještě já jsem nebyla herečka, dělali jsme rozhovory s mojí sestrou Prokrnovský deník tehdy a vždycky, když přijel nějaký herec, tak jsme dělali s ním rozhovor, nebo sestra a já byla takový ten přílepek. A otevřela nám tehdy Iva Janžurová a říkala, je dvě zrzky, tak vám rozhovor dám. A to bylo moje setkání první a říkala jsem si, tak to by bylo úžasné, kdyby to vyšlo. A vyšlo to. A u té druhé knížky jsem měla pocit, že vedle sebe potřebují ty chlapy. Že vlastně ta nějaká jejich, a všichni čtyři, které jsem si tak vytipovala, tak z nich to je obrovská harmonie. Mám je vlastně všechny ráda, jsou to kamarádi, kolegové a vlastně myslím, že v něčem jsou si hrozně podobný. A je to vlastně David Matásek, Matouš Ruml, Bob Klepl a Michal Kern, všichni úžasní a všichni na mě na to kývají. Tak co mají společného tedy, když říkáš právě, že si jsou v něčem podobný, tak to jsou pro mě hodně odlišné typy. Právě, určitě, se oni na ně tak dívám. Působí, ale já právě mám s nima zkušenost, že všem, kdybych zavolala, nebo kdybych něco potřebovala, takže mi pomůžou. A to jsou tyhle čtyři chlapy, který prostě já mám hrozně ráda a myslím, že jsou hrozně čestní
a skvělí herci a skvělí kolegové. Ty jsi v knize použila spoustu, nebo používáš spoustu jmén, je tam hodně postav. Ano. A mě teda hodně vždycky baví právě ta jména, protože jsou vtipná. A říkám si vždycky, jak ten člověk na to přišel, zrovna proč se ta paní jmenuje paní Rajská. Jako ano, podle ano. Koho, jestli to je podle té omáčky, nebo podle té výtvarnice, nebo proč vlastně se tak jmenuje. A tady máme kočku Kiki, psa ano. Broka, bíglici princeznu, strašidlo je smradivka, bafík a podobně. Kam na to chodíš takhle? No tak třeba Kamil Nečásek, tak jméno Kamil mi přijde prostě, že se dneska už moc nedává. Uh-huh. A je takové jako srandovní, já nechci nikomu tím jako znevážit, ale vlastně Kamil mi přišlo, že patří do dětské knížky, Kamil prostě. Uh-huh. A Nečásek to je zase k tomu, co on vlastně znamená v té knížce, že je právě opakem toho jména, tak Nečásek mi přišlo takové, že k němu patří, k tomu lesu a vůbec k tomu, jak funguje příroda. A paní Rajská, no tak to je bytost, která je plná ráje, plná pohody. A navíc celé se to odehrává v českém ráji, takže vlastně to bylo tak na snadě. A ty strašidla, no tak to je. To je prostě vždycky vymýšlení a přepisování a mě to někdy napadne jen tak vlastně na základě úplně nějakých věcí, které s tím nesouvisí. A je fakt, že třeba Bafíka, myslím, vymyslela ta mladší moje dcera Stella a Zelnivka možná právě ta moje starší dcera, která malovala právě té dračice a namalovala ji zeleně, tak jsem to vlastně, takhle jsme to pojmenovali. A koho napadne to, že když se to strašně dolekne, tak smrdí? Tak to mě, to přiznávám, že tohle mě strašně baví, že takový slizky a smrdí a dětem, když říkám ve školce, když čtu, že vypadá jako hovno, jestli tady teda můžu říct, tak už to je, děti leží. Jednou stačilo, ano. Dobře, tvé knížky jsou jako obecně vlastně o lásce, o naději, o rodině. To je to, co chceš jako předat, nebo je to vlastně zákon každé pohádky, že vždycky musí to dobro přeci zvítězit? Je to nějaký mustr, podle kterého se píše? Takhle to myslím. Já vlastně bych chtěla, nebo chtěla jsem, aby z té první knížky, aby to bylo, z toho šla hravost a aby to otevíralo dětem jako nějakou fantazii a ano, aby tam byla harmonie, která k těm pohádkám patří, aby jako dobro zvítězilo nad zlem. A vlastně u té druhé knížky, tam jsem teda na to vloženě tlačila, aby z toho šla ta laskavost, ta něha a láska. To bylo pro mě strašně důležité, aby to tam jako prosakovalo úplně všude. Když si představím dítě, které má hodně velikou fantazii, tak mám pocit, že dost často i dobře lže. Víš, že si tak hodně vymýšlí. Měla jsi to taky tak, nebo tvoje holčičky? Já vlastně myslím, že ne. A myslím v dobrém slova smyslu. Nemyslím, že by si jako vymýšleli, že prostě... Určitě. Vlastně. Ale že ta fantazie je tak veliká, ten mozek funguje tak, takovým způsobem, že právě si vymýšlí, tím pádem vlastně lže. No jo, no, máš pravdu, ale tak vlastně v tom herectví je to taky o nějaký představivosti, fantazírování, o nějakých lžích, vlastně představujeme něco, co není. Takže vlastně jo, asi k tomu člověk má nějak blízko a jde o to, jak to použít. No. Dost často slýcháváme, že ta dnešní generace, že ty děti jsou takový křehký, že jsou prostě jiný, než jsme byli my. Cítíš to taky tak, nebo psala si to s tím vědomím, že jsou ty děti jiné, než jsme byli my? Jsou. A já právě mám pocit, že píšu tak, aby vlastně, aby ta knížka byla jiná, než jsou, nebo co čtou dnešní děti. Abych je vrátila trošku jako k té nějaký původní pohádce, protože dneska děti obecně moc nečtou. Nečtou skoro nic, bych řekla možná komiksy. Uhum. A vlastně tady to, já jsem na to myslela a chtěla jsem, aby vlastně i ta čeština, jakou já tam používám, aby tam byly slova, která třeba ještě jako, nebo dlouho neslyšeli třeba. Uhum. Jako, rozumíš mi, že vlastně je hrozně důležitý ty děti jako nějak přivést knížce. Chtěla jsem, aby to bylo pro ně laskavé. Aby... A asi i tou legrací. No samozřejmě tam ty legrace je hodně a já jsem psala i ty knížky s vědomím, že to čtou třeba rodiče dětem. Takže aby tam byl humor pro ty, jenom třeba pro ty rodiče. Aby si v tom našel i rodič nějaké místo, kterému se zasměje on a ne děti to nechytnou. Ano, to je základ všech disneyovských pohádek, ano. Na které chodíme do kina. Ano, aby se pobavila celá rodina, nejen tedy děti, ale i rodiče. A snaží se o to herečka a spisovatelka Monika Zoubková.
Herečka a spisovatelka Monika Zoubková je mým dnešním hostem. Povídáme si o její druhé knize, kterou napsala pro děti, Putování za mnísky. Já jsem tady chtěla přečíst z knihy, kdo to vlastně je, ale možná si to necháme až na potom, jestli nám zbyde čas. Vždycky říkám, tak si to kupte, přečtěte tak si to. Tak si to kupte a přečtěte, protože já jsem si na první poslech, když jsem se o té knize dozvěděla, tak jsem myslela, že to jsou mimísci. Mm-hmm. A my jsme tak říkali v rodině miminkům. Ano. Jo? Jakože kdo je vlastně mimísek, je takový malý mimísek. Tak to jsou mnísci. No já, když jsem to právě vymýšlela ten název vlastně, tak Putování jsem věděla, že to tak bude, že to je vlastně cesta za někým, za něčím. A ty mimískové, já jsem si vygooglila, co, jo, a mimískové je všechno. Přesně všechno, co se týká miminek. Existují vlastně portály mimískové a aha, takhle. Říkala, tak to je moc jasný. Já to musím nějak udělat jinak. Něco je, a to, proto, je to něco miniaturní. Ano, je to něco malého. Malého, milého. Ale je to s měkkým, čte se to měkce. Není to minísek, ale minísek. Je to tvrdý. Mm-hmm. Aha. Tak to jenom, aby samozřejmě posluchači věděli přesně, na co se mají ptát v knihkupectví. Ale ty máš za sebou i kurz tvůrčího psaní, je to tak? Mm-hmm. A ten jsi absolvovala už kdysi dávno, nebo teď? Ten jsem absolvovala poměrně nedávno, už byl covid. Aha. Tak během covidu, protože já jsem o tom psaní uvažovala, jsem zvažovala Škvoreckého akademie literární a to bylo před 20 asi lety a pak jsem si říkala, no to vlastně nemám vůbec čas a vlastně to není to, co bych úplně chtěla dělat. Ale teďka, jak byl ten covid, jak začala ta vlna, tak jsem si říkala, tak co s tím časem, nejenže děti člověk má online doma a musí jim vytvářet zábavu, ale chtěla jsem si nějak posunout a viděla jsem, že to psaní chci v tom pokračovat, tak jsem si našla kurz psaní online a takhle jsem splňovala jednotlivý úkoly, až jsem se dostala ke konci. A jak ten kurz probíhá? No dostáváš nějaký úkoly, dostáváš jako zadání práce napsat? A máš nějaké téma, které musíš zpracovat, esej nebo krátkou povídku, nebo prostě nějaký téma, nebo ti nadiktujou 10 slov a ty z nich musíš něco vytvořit. A bylo to docela zajímavé. Zjistila jsem, že to vůbec není sranda. Největší problém z toho napsat esej nebo takovou, prostě vůbec rozdíl mezi tím vším, co je povídka, co je něco jiného. Jsem měla veliký problém, tak to buď ráda, že nemáš. K tebe ale vlastně k tomu napsání knihy vlastně nejvíc pobídla Nela Boudová, je to tak, která ti v tom nejvíc pomohla. Ona se ale dnes věnuje vlastně coachingu. Ano. Je něco, čím tě tedy nakoučovala, nebo je něco, co v té praxi si řekla, ano, ona měla pravdu potom zpětně? Ona hlavně, když my jsme se potkali při nějakém natáčení a v té době tak jsme si povídali o knížkách, ona říkala, no tak já už mě vychází třetí, ona vlastně mi ukázala, hele podívejte, co mi bude vycházet, a já říkám, ty jo, já vlastně něco takového podobného mám doma v šuplíku, ona říkala, tak to teda pojď s tím ven, pojď to zkusit, a já jsem nikdy neměla to sebevědomí, že bych si myslela, že to je tak dobré, aby to někdo mohl chtít, jako. Takže vlastně jsem si říkala, že bych to zkusila, tak jsem to vlastně na její popud, ano, skaučovalo mě, zkus to maximálně ti to odmítnout. A je to pravda vlastně. Tak jsem to... No, ale kdyby tě odmítli, tak bys byla velmi smutná. To bych byla. No, ale zase by to pro mě znamenalo, že opravdu je to třeba pole, do kterého se nemám pouštět. Ale ve chvíli, kdy oni řekli, ty jo, to je moc hezký, to by se nám moc hodilo, moc líbilo, tak se pojďme dohodnout. Tak já jsem říkala, wow, tak někoho ten můj svět zajímá, tak to je úžasný. Tu druhou knihu si dávala dohromady asi rok. Byl mezi tím rozdíl, mezi tím psát tu první knihu, myslím, to je jako ty porodní bolesti. Jestli byly horší u té první nebo u té druhé knihy, jestli už jste věděla, nebo... U té druhé jsem tak jako věděla kudy, ale musím říct, že to bylo složitější. Bylo to těžší, protože vlastně vymyslet to, kudy to povedu, a vlastně jsem chtěla, aby se to neopakovalo. Takže jsem chtěla, aby ta kniha, ona je trošku jiná, měla něco zajímavého v sobě a jsou tam třeba vsazeny dvě pohádky další. Do toho samotného pohádkového příběhu jsou vsazeny dvě pohádky. A ten způsob toho vyprávění je taky trochu jiný, je to kratší. Kapitola třeba kolikrát končí a není uzavřená a pokračuje až v té druhé. Což je rozdíl třeba oproti tomu prvnímu vydání, kde vlastně kapitoly byly uzavřené příběhy, dá se říct, které pokračují, ale bylo to uzavřené. A ten proces potom toho psaní je takový, že to napíšeš a potom to třeba několikrát po sobě čteš, nebo to čte vydavatelství, nebo jak vlastně ten roční proces vypadá? No, tak to je něco, co je úplně nejhorší na té knížce, že to člověk musí číst pořád dokola a ve chvíli, kdy to odevzdá, tak to čtou oni zase dokola, pak se to vrací v kolečku pořád. A vlastně to, jak už jsem to úplně nenáviděla. Já když jsem to četla asi po desátý, tak už jsem měla pocit, že už jako vlastně nevidím ani ty věci, které třeba by tam mohly být špatně. Takže
vlastně jo, tohle kolečko nemám ráda a vlastně pak už je to ano na tom nakladatelství, že to vezmou do svých rukou. My jsme se bavili o tom, že ta dnešní generace malých dětí nebo mladších je vlastně taková křehká a včera byl Světový den duševního zdraví. Myslíš si, že ta kniha může být právě ten první krok k tomu právě duševnímu zdraví? K tomu klidu? Jako řekla bych, že obecně knihy pro mě aspoň jsou sklidňujícím okamžikem, nějakým útěkem z reality a z těch běžných všedních věcí. Mě kniha hrozně uklidňuje. Já vlastně knihu vůbec nepustím z ruky. Mám ji v tramvaji, když jedu do divadla, nebo vlastně čtu před spaním. A vlastně ta moje kniha, já jsem hrozně chtěla, aby z ní ta laskavost šla, aby pokud to chytnou do ruky děti už sami, že čtou, anebo jejich rodiče, aby v tom našli tu něhu, která možná ta laskavost, ten klid, který tady dneska trošku chybí. A nahradí to audioknihy? Mimochodem, ty jsi si vlastně tu první knihu namluvila sama, tu druhou jistě taky určitě namluvíš sama. Je to stejný proces, nebo to, co se ti děje v hlavě, jakože když si to čteš, nebo když to posloucháš, může tě to stejným způsobem uklidnit? Já myslím, že to trochu jiný, protože vlastně to audio člověkovi vnutí už nějaký pohled. A když člověk si to čte sám nebo svým dětem, tak je to nějaké sdílení a nějaká komunikace s textem samotným a sám to vidí a není mu nic jako předkládáno. Takže mě baví obě verze. Audioknihy posloucháme doma vlastně s dětma při večeři, protože říkám, u večeři se nemluví, pojďme si to a pouštíme si audioknihy a čteme a četli jsme a pro mě je kniha opravdu tohleto. Skoro jsme zanedbali divadlo, ale samozřejmě ty divadlo nezanedbáváš, pokud se nepletu. Určitě. Kde tě můžeme vidět, naši diváci, posluchači? Já vlastně už jsem 24 let v divadle v Celetné a tam hrajeme poměrně často představení, které se jmenuje Dámská čtyřhra, což je komedie. Čtyři ženy na jevišti hrajeme golf. Mm-hmm. A vůbec ho vlastně neumíme. Ani jednoho nehrali. Měli jsme sice přípravu, ale vlastně tam děláme, že to umíme, ale vlastně je to spíš bavíme se o životě, jsou tam vážné i veselé polohy a nedávno jsme tam měli partu žen, který hrajou golf a smáli se, říkali, my to přesně tak děláme. Já musím přiznat, že mi k tobě ta komedie taky vlastně úplně nejde. Tím, jak vypadáš jako éterická víla, bytost, zkrátka, tak bych řekla spíš, že budeš milovat takové ty hloubavější témata. Dřív to tak možná bylo. A teď už se tak jako si přestoupila do té komedie. Já mám pocit, to že... To je taky umění, ale hrát komedie. No to určitě. A já pořád se učím a myslím, že to je na celý život se učit komedie, jak s tím zacházet. A je pravda, že jsem dřív hrála jenom ty smutné věci nebo takový ponurejší a hlubší. A naopak teďka, čím jsem starší, tím víc hraju vlastně v kusech veselých. Ale já mám pocit, že to potřebuju, že to je tak správně, že v tom životě se dějou různé věci a že vlastně na tom jevišti si teď hrozně jako odpočívám a užívám si to. Hrozně mě to baví. A to bylo tedy divadlo v Celetné. Tam mimochodem si vysílala i také, byla si moje kolegyně, protože teď už se neděláš, tak mluvím v minulém čase, Radio Kašpar. To vzniklo právě během pandemie, jak se tady o bavíme. Ano. A tam si moderovala, měla si tady hosty a s těmi si tam hodinku povídala, nebo dokonce hodinku a půl. Jaká to byla zkušenost? No úžasná, vlastně to založil Jakub Špalek pro nás herce, protože najednou jsme zůstali bez práce, tak aby vlastně nás nějak zabavil, asi možná taky, aby se zbavil dotazů, co bude, co se bude dít, tak vlastně založil rádio internetové, Rádio Kašpar a tam spolu s kolegy vlastně tam vysílali všichni možní vedle Martina Hofmana, Martina Prášilova, Eva Lesnerová, vlastně celá ta parta, co tam jsme, tak jsme měli možnost zkusit si jedna vysílat dopoledne nebo odpoledne a já jsem zkusila to odpoledne, kde jsou rozhovory s kolegy, takže jsem měla asi na 60 hostů během těch roku a půl, dvou let. No a měla jsi trému u toho, nebo je vlastně to je úplně jiná zase činnost, jiná, není to herectví, není to psaní, ale je to moderování, to je trošku něco jiného. Úplně něco jiného. A řekla bych, že v začátcích jsem byla určitě jako z toho vyukaná, ale a kolikrát to záleželo taky, jaký host přišel, tak někdy to bylo trošku náročnější, že se nechtěla rozmluvit a ta hodina a půl vlastně neubíhala a někdy to šlo tak rychle, že bych povídala další dvě hodiny a bylo to úžasné. A ta příprava byla teda docela náročná, že na každýho toho člověka jsem si musela připravit hodně, hodně jako materiálu, protože hodina a půl naplnit, to bylo taky docela náročný, ale byla to úžasná zkušenost a jsem za to ráda. Divadlo v Celetné není jediné divadlo, jediná scéna pražská, kde působíš. Seš také ve Studiu 2 a Studio 2, tam jsou také asi komedie, viď? Převážně, jo. Převážně. Tak, hráli jste i v létě? Hráli jsme, vlastně tam se hraje na několika scénách. Já jsem měla štěstí na hrát v Divicích, což je nádherné místo, asi hodinu za Prahou, Tvrz. A tam je to krásně vždycky, to prostředí, to moc doporučuju. A pak na Vyšehradě, tam hrajeme už vlastně x let.
Jsou herci, kteří to nemají rádi vyloženě, protože je rozptyluje letadlo nějak na kostele, bimbaj zvony a lidi pijí a šustí a tak dále. To zkrátka k tomu venkovnímu hraní patří. Tebe to neznervozňuje, máš to ráda, líbí se ti to? Ne, já s tím nemám problém a naopak mě baví to vzít třeba i do hry. Dobře, pojďme k televizi, protože jsme na začátku nakousli Ordinaci, ale to není jediná věc, kde jsi byla, pochopitelně. A teď toho máš docela dost, co jsi natočila, co teďko půjde, nebo co jde v televizi dokonce. Mám pocit, že to je detektivní seriál Octopus. Octopus, ten běžel vlastně teďka nějak v pondělí, tak jsem byla v tom díle v pondělí. A vlastně před asi rokem jsme natočili film, který ale nevím, jaký bude mít název, protože vznikly nějaké pracovní názvy, takže ani nevím, jak se bude jmenovat. Takže nemám vlastně na co úplně pozvat. Aha, tak to jsme tady ještě neměli. Ano, a vlastně se mihnu ve filmu Bratři. Ale který tak vlastně... ta role byla aspoň o čem v tom filmu, nefilmu? V tom filmu, nefilmu jsem hrála maminku, vlastně to o rodině, tatínek, maminka a tatínek něco velmi podělá a vlastně ta dcera, která je hlavní představitelka, je Eliška Hanušová, tak se s tím musí vypořádat, vlastně s tím, jak s tím... naložit vlastně, jak se postavit k tomu, že ten otec vlastně jí do něčeho zatáhl a ta maminka tam kolem toho takhle jako cirkuluje a vlastně mezi nima. Ty se možná s Eliškou Hanušovou setkáváš ještě v divadle Veselé velikonoce. Ano, tam hrajeme spolu a zrovna zítra. Dneska jedeme na zájezd Veselé velikonoce a nevím, ale kam se podívám do diáře. To nevadí, ale je to tedy představení agentury Pantheon, ano. A jsi tam taky s Martinem Hofmanem. Ano, ten a právě Mirek Hanuš to režíroval. Ano, je to tak. Jaký to je, když tě režíruje herec? Já myslím, že skvělý. Právě Mirek Hanuš umí využít toho, že je tak skvělý herec a myslím, že ani nám nepředehrával, nebylo to takové to, že musíme splňovat to, ale vlastně vedle nás tak nějak hezky, přátelsky a bylo to hrozně milý. Když Martina Hofmana teda se znáš z divadla v celetné, takže tam si věděla, co čekat? Určitě. Jaký to je, ale hrát světově známý film? No, to je otázka, tak já jsem to, se přiznám, do té doby nevěděla. Mě to úplně unikalo, tenhle film. Takže já jsem šla do něčeho, co jsem úplně nevěděla, jak to bude fungovat. A je to opravdu přepis toho filmu. A já tam hraju postavu Madeleine, což je ta postava maminky, která tam přijde, je veliká a celý to tam zboří vlastně ve výsledku. A hrozně mi to bavilo, hrozně jsem se na tom ulítla. A v tom představení mám obrovskou paruku a vlastně šílený kostým, vypadám jak diskokoule a je to úplně úžasný. Tak to bude asi legrační hodně. Já bych se ještě vrátila k filmu, který tě také proslavil. Si myslím, že to bylo v tom období po té Ordinaci, ale nejsem si jistá tím přesným časem. Taková normální rodinka. Ano. Tehdy to bylo vlastně takové jakoby pokračování toho nejznámějšího našeho nejoblíbenějšího seriálu. A tehdy na to lidi trošičku nadávali, říkali si, proč to vůbec někdo dělá, teď to je náš národní poklad. A teď třeba s postupem času už je to jiné a lidi to mají naopak rádi. Vnímáš něco takového? Je to tak a já to taky tenkrát si říkala, proč si to vlastně děláš. Bylo tak geniální, je to tak úžasný, ale tohle z toho spíš vycházelo, nebyla to vlastně replika a bylo to úplně ve výsledku jiné. A mám pocit, že ano, tenkrát to schytalo kritiku, proč vlastně a dneska spousta lidí si to pouští, opakuje si to vlastně každý rok a berou to vlastně, je to film, který patří mezi některé rodinné filmy. Ano, je to tak. Moniko, já ti moc děkuju, že jsi přišla, že jsi na nás udělala tu hodinku času. Děkuji ti za krásné představení knihy Putování za Mínísky. Kdyby někdo chtěl tě vidět, nebo tak si může samozřejmě tento rozhovor pustit znova. Ano. Pochopitelně na našich stránkách, nebo také může navštívit tvoje stránky, tam se o tobě dozvědět víc, www.monikazobková.cz. Je to tak. Děkuji ti, měj se krásně. Ahoj. Děkuji za milé přivítání a rozhovor. A já bych vás chtěla ještě, milí posluchači, pozvat na zítřejší blízká setkání, kam k Terese Kostkové do Radio Café Vinohradská 12 přijela pozvání herečka Marta Isová. Český rozhlas Dvojka. Rádio, které vás baví.